Městská část Praha Kbely prochází razantní proměnou svého tepelného hospodářství. Z centrálního zásobování teplem prostřednictvím dálkového teplovodu z elektrárny Mělník přechází na soustavu lokálních kotelen a kogeneračních jednotek na zemní plyn. Jaké jsou k tomu důvody? My jsme se tady spojili s městskou částí a vytvořili jsme společný podnik, protože městská část měla svůj tepelné hospodářství v dost zanedbaném stavu, protože do toho dlouhodobě neinvestovala. A hlavně to bylo napojeno na horkovod z Mělníka. Bohužel Pražská teplárenská tady měla dost vážné poruchy v sezóně 2018-2019. Tady měla přes 10 vážných poruch na soustavě, čili to znamenalo velké výpadky tepla pro obyvatele Kbel. K tomu, když si vezmete, že tady měli ještě vysokou cenu tepla, v roce 2020 tady byla cena tepla 722 korun, tak tady narůstala nespokojenost obyvatel. A to už pan starosta s radou museli řešit. No a došli jsme k tomu, že ideální je založit společný podnik. A úkolem tohoto společného podniku a Prometea je zajistit bezproblémovou dodávku tepla, ale vnější. A jako jedna z mála řešení, nebo v podstatě jediné řešení, je odpojit to od CZT a postavit tady lokální kotelny a lokální kogenerační jednotky. Městská část Praha Kbely za účelem modernizace svého tepelného hospodářství založila společný podnik s firmou Prometeus, dceřinou společností Pražské plynárenské. Pražská plynárenská, vyjma toho, že je dodavatelem plynu, začíná být i dodavatelem teplárenských řešení a myslíme si, že jsme schopni dodat městským částem řešení, které je jednak ekologické a jednak i finančně zajímavé. My jsme zachovávali ty původní celky, kdy třeba na jednu kotelnu je napojený 10 domů. A řekněme teďka na ulici Jilemnická je tam napojených 9 domů s celkovým počtem 250 bytových jednotek. Společnost Prometeus do společného podniku vložila 17 milionů korun. Finanční prostředky byly vynaloženy hlavně na rekonstrukci teplovodních rozvodů a předávacích stanic. Samotná modernizace kotelen a instalace nových zdrojů už probíhá v režii společného podniku, nazvaného Teplo pro Kbely. Tyto lokální distribuční soustavy nám umožňují lepší řízení této soustavy. My máme všechny ty kotelny napojeny na dálkové řízení, můžeme na dálku upravovat teplotní křivky a můžeme řídit i v jednotlivých domech teplotu. Pro zajištění těchto funkcí a zároveň úsporného a spolehlivého vytápění bylo potřeba instalovat špičkové technologie. Zde jsme instalovali kondenzační kotelny od Varmaxu a budeme doplňovat kogenerační jednotky k těmto kotelnám. My volíme technologii spíše dražší a kvalitnější, protože potřebujeme, aby ta kotelna vydržela nějakou dobu, minimálně těch 20 let, aby se do ní v průběhu těch 20 let co nejméně investovalo. I dostupnost servisu je pro nás důležitá, protože potřebujeme mít, i když v každé kotelně máme minimálně 3 kotle, tak potřebujeme mít zajištěný servis tak, aby lidé nebyli bez tepla. Nové kotelny a rozvody jsou budovány s ohledem na technologie, které teprve přijdou. Počítáme s tím, že za životnost těch kotlů za těch 20 let budeme potom přidělávat ty kotelny a jestli to budou tepelná čerpadla nebo to budou kotle na vodík, to se teprve uvidí, protože ten vývoj těch technologií jde rapidně nahoru. Naším prvotním úkolem teďka bylo snížit zátěž CO2 pro Prahu, protože Praha se zavázala k tomu, že bude snižovat CO2. A to je první krok a v druhém kroku počítáme s tím, že budeme úplně bezemisní. Díky společnému podniku je městská část vlastníkem tepelné infrastruktury a díky veřejně vlastněnému partnerovi má zajištěny prostředky na budoucí údržbu a rozvoj. Jiří Zilvar, TZB Info.